Jo, pojďte u dalšího videa. Dneska to bude jako každou středu úplně jiný video než česká vesnice. A je to, tentokrát to je podruhé české hokejové stadiony. Jo, dáme si dneska nějaký 3 hry, ale nebudu to dále pokecávat a jedem na to, aby jsme tam nebyli dlouho. A to je Kalich Stadion. To jsou Litoměřice. Počkej, Litoměřice. Počkej, to... Počkat. Jsem zpět. Tady. To je někde ulice. Ulice. Michalovická. Tady. Kalich Arena. A my jsme tady, jak se jede? Jsme se byli tady. Jsme se jet. Takhle. Počkat. To tak vezmu tak. Tady je rovno. To je tady ta silnice, no. A pak vedle. Počkej, tak ona je tady. Jdem tady. Je 5 metrů, nice. Jdem na druhý kolo. No tak. Ale no tak, koši. My budeme tady. Za tou arénou. Jo, my budeme tady. Tady asi. Je dalších 5 metrů, ne? Tak třetí kolo, snad to nebudou zase Litoměřice. Ne. Budvar Arena, České Budějovice. Tady. A my jsme takový křižovatky. Že bychom byli tady. Zkusím. 14 metrů, dali jsme to. Jdeme od 4. kolo. Tady jsme už byli. Minulý díle. Teďka si nevzpomínám, co to přesně bylo. Ústí nad Labem? Šumperk. To je Sokolov. Jo, ale Šumperk. Tam musím vědět, kde to je. Já jsem to zapomněl úplně. Ty vole, no. Tady.
No tak já jsem pej debil takzvaně. Najít ten stadion. Tady je naznačená jaká ulice třeba. Počkejte. Ty no. Suma. A SD. Já fakt nevím. Že myslím tady na dálnici. Automato. Tady. Budem tady. A 25 metrů mi to posralo, no nic. Ale dáme si dneska 2 hry, jenom. Musím dneska přetáčet ještě jedno video. Kladno. No. Ty vole. Tady je Chess Arena. Jsme u té sportovní. Tady budem. Kdybych dal sem, no. Tak první hra dopadla takhle, to 24 tisíc, jdeme na druhou. Tak jdem na druhou hru, první kolo. Olomouc. To jsem věděl, že to je ten problém, no. Měl jsem zase minulý rok s tím minulý díl s tím velký problémy. Že nevím, kde to je. Vypadá to, že to budu mít i teďka ty problémy s tím. Plechárna. Tady někde ulice. Magistrát města. Ulice tady asi není, co?
Tam neříkejte, že tady není nikde město. Teda, co to jméno, ulice. No tak to musím najít. To zase bude trvat dlouho, no. Ty vole. Tady. A my budem to tady na rohu úplně. To budem tady. Jo, 4 metry, nice. Jenom na trojkolo. Chlabí. Chlabí, ty vole, no tak to taky. No. Chlabí. Nebo to někde u Prahy, nebo něco. To fakt nevím teďka. Zkusím počkat. Jsem si teďka vzpomněl. To je někde tady. Tady no. Prostě vím, že to je někde na hranicích prostě Libereckého a Královéhradeckého kraje. Já jsem úplně pičus a celou dobu jsem si to nepamatoval. A teď stadion. Je dobré, že to město je dlouhý, ale není široký, takže to nemusím hledat tak pičus. No tolik. Bez tak to bude těžký najít. To ne už. Ale kdybych aspoň viděl, kde je ten tady. A my jsme... Zimní stadion. My jsme u toho, takže bychom měli být tady. No tak my jsme byli tady, děkujeme. Jedeme na třetí kolo. Bolka. Ne. Tyhle to zase bude hledat nějaký minulý díl. To už je docela dlouhá doba. To jsem to natáčel, tak proto si to moc nepamatuju. Kaufland. No, ale já potřebuju... To nejsem v Boleslavi už. Tady Ško Energo Arena. A my jsme tady na té silnici. Tady být zase, takže tady asi někde. No tady asi. Jo, tak jsme byli tady, to nevadí. Jdem na čtvrtý kolo. Řekněte mi, tady je ten.
OK, sport. Ale zimní stadion. Ty jsem taky byli. Ale teď, jak říkám, já si to nepamatuju, to už jsou aspoň 2 týdny. Co jsem to naposled natáčel. Ty vole. Kolín. Ty vole. No. Teď najít tady. Tak my jsme se spawnuli. To bylo tady. Asi. Jo, 3 metry. Poslední kolo. Já to. To jsou tyhle to měřice, ne? Zimní stadion. Jo, Litoměřice. Počkej, teďka jsem zapomněl, kde to bylo. To byl... Ne, to byl Šumperk. Ty vole. Hej. Kde byly Litoměřice, vole? Mrte mi. Teďka, ale já jsem to mega zapomněl třeba. Jo, to bylo tady vlastně, no. Oficiálně mě prohlašte za největšího debila. Že si nepamatuju, kde jsou Litoměřice. Tady. A my budeme tady. Yes, 2 metry. Tak jo, pokud se vám tohleto video líbilo, dneska jsme celkově měli 3krát Litoměřice, jo. To je šílený. Pokud se vám toto video líbilo, zadechte like, odběr se za dneškem a dalšího videa.